Zdar sportáci. Dneska se společně se Zdeňkem podíváme na tenisové omotávky. Povíme si, proč je používat, jaké jsou jejich základní typy a mnoho dalšího. Jdeme na to. Zdeňku, asi všichni víme, co to tenisové omotávky jsou, ale proč bychom je měli používat? Tak ten důvod je samozřejmě design jako u všeho. Přece ta omotávka dokresluje design té rakety, takže to je to nejhlavnější. A potom asi nejspíš i hygiena, protože my můžeme hrát vlastně s tou základní omotávkou, ale přece jenom, když hráváme na antuce třeba, tak ty ruce nejsou nejčistší, pak si ušpiníme i tu základní omotávku, ta potom bude víc klouzat, nebude plnit svůj účel a nebude to hraní ono. Proto se potom používá ta horní omotávka, která je spíš z těch hygienických důvodů a pro ten pocit ze hry. Má to nějaký vliv i na hru? Určitý samozřejmě mají, protože, jak si potom řekneme, tak jsou různé typy těch omotávek a potom i ten pocit ze hry může být trošku jiný. Ale že bychom hráli třeba o 100% hůře nebo lépe s tou danou omotávkou, to určitě ne. Je to taková drobnost. Jaké jsou základní typy těch omotávek? Tak to hlavní dělení je na základní omotávky a horní omotávky. Když koupíme novou raketu, tak ta omotávka je vlastně základní a na ní potom dáváme tu horní omotávku. Takže to je to hlavní dělení. Pojďme začít těmi základními omotávkami. Tak jaké jsou, kdy se používají, jaké mají hlavní vlastnosti? Jak jsem vlastně říkal, když koupíme raketu, tak už tam ta základní omotávka je, takže to nemusíme nijak zvlášť řešit. Na většině raketách je ta základní omotávka syntetická, která je taková příjemnější na omák a dá se s ní hrát i bez té horní omotávky. Ale jak jsem říkal, stejně doporučuji tu horní omotávku používat. Na nejvyšších modelech některých raket je kožený základní grip, třeba jak u této Wilson Prostav RF97. Ten základní kožený grip má výhodu v tom, že je takový tvrdší a líp přenáší informace z rakety do ruky hráče. Na druhou stranu je hodně tvrdý a kdo není zvyklý, tak nejspíš z začátku bude mít puchýře na ruce. Ta syntetika je přece jenom příjemnější na úchop a dá se s ní hrát, jak jsem říkal, vlastně hned, ale stejně bych tam dával tu horní omotávku. Takže to je takové rozdělení kožený grip anebo syntetika. Je nějaký rozdíl i mezi těmi syntetickými? Určitě tam nějaký rozdíl je, ale není to o tom, že bych si vybíral určitý druh té syntetické omotávky. Tam většinou řeším spíš tloušťku té omotávky, té syntetické, kde když třeba náhodou chci aspoň trošku zmenšit grip, o čem se budeme bavit potom na konci videa, tak je to jedna z možností vybrat si nějakou tenčí základní omotávku a tu si dát místo té původní. Já tady držím nějaké typy těch základních omotávek, tak jaké to jsou, jaký je mezi nimi rozdíl? Vybral jsem základní koženou omotávku od Headu, právě ukázku, jak vypadá ta kožená. Už vlastně vidět ta barva, že je prostě kožená, i když některé jsou černé barvy, jak je ta Wilson Prostav RF97. Pak jsem vybral základní omotávku od Technifiberu, zejména proto, že Technifiber má skvěle zvládnuté to balení těch omotávek a vidíme tam, jakou má tloušťku ta omotávka, což je celkem zásadní informace. A pak jsem vybral omotávku od Babolatu, což je základní, asi nejtenčí základní omotávka, která se nabízí. A když náhodou chci aspoň maličko zmenšit grip rakety, tak toto je jedna z možností, ale budeme se o tom bavit na konci videa. No a posuneme se k vrchním omotávkám, neboli overgripům. Jaké mají ony hlavní vlastnosti? Proč používat právě je? Když hrajeme třeba té antuce, tak ta ruka je špinavá a potom si ušpiníme i tu omotávku a ta potom neplní svoji funkci. Raketa nám může v ruce klouzat při úderu, což nejspíš nechceme. Takže to je hlavní důvod, proč používat horní omotávky. Občas mi dostane do ruky raketa, kde ta horní omotávka je jako hodně stará, je to fakt jako už nechutný, co tam vidím. Doporučuji to měnit ty horní omotávky fakt často, protože tím ovlivníme i ten pocit z té naší hry. Když hrajeme s novou omotávkou, tak přeci jenom se ta raketa drží mnohem lépe, než když tam máme nějakou tu hodně humus omotávku, takže to opravdu doporučuji měnit hodně často. Vidím, že tady u těch vrchních omotávek je rozdíl v tom, jestli jsou perforované nebo hladké. Jaký je mezi tím rozdíl v ruce? Vlastně každá omotávka má plnit nějakou funkci nebo je v něčem lepší. Některé omotávky jsou vhodné na to, aby odváděly pot z ruky nebo z dlaně hráče. Některé jsou vhodné na to, aby třeba byl lepší cit do ruky hráče. Některé jsou vhodné na to, aby byl ten úchop takový měkčí, pohodlnější. A potom se tomu vlastně i přizpůsobí ten povrch té omotávky. Máme tady vlastně třeba dvě, které jsou perforované a ty jsou nejspíš vhodné právě na to, aby odváděly ten pot z dlaně hráče a ta raketa neklouzala tolik, když se potíme hodně.
což je třeba i můj problém. Pak je tady vlastně omotávka, která má takové vroubkování, opět to asi bude vhodné na to, aby ten úchop byl třeba jistější. Pak jsou to omotávky, které jsou hladké a ty jsou prostě takové normální, takže vždycky to má nějakou funkci, ten povrch, a jde o to potom si vybrat, k čemu to vlastně slouží. Zdeňku, a když si namotám tuhle tu omotávku, overgrip na základní omotávku, tak jaký to bude mít potom vliv na cit pro hru, cit pro úder? Výborná otázka, a tím se dostáváme k tématu, které jsem teď chtěl probírat, což je tloušťka horní omotávky. Je to vlastně to nejzásadnější, na co bychom se měli dívat, nebo druhá nejzásadnější informace u té omotávky, když ji vybíráme. Máme vlastně různé tloušťky těch horních omotávek od 0,4 mm až do 0,7 nebo 8 mm, takže to rozpětí je celku velké. A tou tloušťkou právě ovlivňujeme, jaký máme pocit pro míč anebo cit pro balon. Když máme tenkou omotávku 0,4 mm, tak ona je opravdu tenoučka a tím pádem se nám přenáší do ruky mnohem více informací, než když tam dáme tu nejsilnější 0,7 mm, která je taková měkoučka, ale fakt je to takový jako pohodlný hraní, ale těch informací do ruky dostáváme přece jenom o něco méně. Více to tlumí ty informace, ta silnější omotávka. Takže právě to jsou ty tloušťky omotávek, které ovlivňují to, jaký máme cit pro míček. To jsi mi trochu sebral otázku. Já jsem se chtěl zeptat, když jsou různé tloušťky těch omotávek, tak pokud si vyberu nějakou hodně tlustou základní omotávku a pak ještě tu nejtlustší vrchní omotávku, tak okolik si jsem schopný ten grip zvýšit? To se omlouvám, ale přesný číslo ti neřeknu, ale je to opravdu znatelný. Když jsem říkal u té základní omotávky, že jsou tloušťky 1,5 až 2,1 mm, tak je to celkem velké rozpětí. Potom, když u té horní omotávky máme rozpětí 0,4 až 0,8, opět je to nějaký rozdíl. Takže pokud si vybereme ty dvě silnější kombinace, tak ten rozdíl bude opravdu znatelný. Znám to sám, když třeba testuju nějakou raketu a dám si tam tu silnější horní omotávku, tu 0,7 mm, tak opravdu je to znát, že ten úchop je prostě větší, nebo ten grip je větší. Takže neřeknu žádný přesný číslo, ale rozhodně bych si dal pozor na to. A zase spíše lepší si vybrat menší grip rakety a pak to dohnat těma omotávkama než obráceně. Dá se grip i zmenšit? Horko těžko, samozřejmě, jak říkám, lepší je to vždycky zvětšovat, ten grip zmenšovat, tam jsou vlastně možnosti jenom právě koupit si tu nejtenčí základní omotávku a nejtenčí horní omotávku, to je vlastně jediná možnost, jak můžeme alespoň trošičku zmenšit ten grip rakety. A doporučil bys tu vrchní omotávku používat úplně vždycky? Rozhodně ono, jak jsem říkal, z těch hygienických důvodů nebo z toho pocitu ze hry je to nutnost. Přece jenom, když hrajeme s novou omotávkou, tak ten pocit je prostě takový mnohem lepší, než ta omotávka tam je hodně dlouho a už třeba i plesnivý. Ještě bych na to možná navázal nějakou životností těch omotávek. Pokud budu mít vždycky vrchní omotávku, tak pravděpodobně ji budu měnit častěji. Jak často bys ji doporučil měnit a jak často bys doporučil měnit tu základní omotávku, která je pod tím overgripem? To je závažný téma, který hodně rekreačních hráčů neřeší, jak jsem si všiml, bohužel. Tu základní omotávku nepotřebujeme měnit nijak často. Mně se moc nestává, že bych měnil základní omotávku, protože tu raketu mám většinou 2 roky a ta základní omotávka prostě v pohodě vydrží. Když bych koupil třeba nějakou použitou raketu, tak tam bych ten základní grip vyměnil taky tak. Ale může se stát, že ta základní omotávka, když ta raketa je opravdu hodně stará, tak může být poškozená, roztrhaná nebo rozlepená, že se rozestoupí od sebe, tak v tom případě bych tu základní omotávku taky vyměnil. A i ta základní omotávka se vlastně může vymačkat, nebo se vymačká časem, po pár letech, a potom ta tloušťka je trošku menší. Takže pokud máme pocit, že už je fakt jako tenčí než dřív, tak můžeme tam dát nový základní grip. U těch horních omotávek tam je to úplně jasný, tam jsem říkal z těch hygienických důvodů nebo vůbec z toho pocitu, z toho úchopu bych doporučoval měnit ty horní omotávky opravdu hodně často. Já většinou mám tak 2-3 hodiny a potom tu omotávku měním, protože mi začne se mě trhat a už neplní tu funkci, ale je to individuální. Strašně záleží na tom, že jak ten hráč hraje, kolikrát, jak intenzivně, jak dobře hraje, jaká je tloušťka té horní omotávky. Když máme tu tenkou horní omotávku, tak ta je dělaná na cit, neboli na výkon. A když je něco dělané na výkon, tak většinou to má malou životnost. Ty silnější omotávky potom budou mít i o něco delší tu životnost. Takže záleží na strašně moc faktorech, ale tu horní omotávku bych fakt měnil celkově intenzivně, protože to ovlivní ten pocit z toho úchopu, z té naší hry, a jak říkám, když hrajeme s tou novou omotávkou, tak se nám bude hrát asi mnohem lépe, než když to je omotávka, která už má svůj zenit dávno za sebou.
A když sundávám tu vrchní omotávku, tak tím nějak nepoškodím tu základní? Pokud ta raketa není nějak stará a měním tu horní omotávku tak, jak mám, tak se nic stát nemůže. Ale už jsem viděl exempláře, kdy ta horní omotávka i ta spodní omotávka tam byly už opravdu hodně, hodně dlouho a pak ta horní se skoro jako vpila nebo zapekla do té základní omotávky a pak samozřejmě ji poškodila, ale to bylo fakt jenom výjimečně, když ta raketa byla hodně stará nebo nebyla právě měněná ta horní omotávka, což jsou výjimečné případy. A možná na závěr. Je ta vrchní omotávka důležitá i pro takový ty rekreační hráče, co si jdou pinknout jednou za měsíc? Určitě je, protože, jak jsem říkal, když nebo s tou základní omotávkou můžeme hrát, některé nebo většina jsou opravdu pohodlné a není s nimi jako nějaký problém. Ale dejme tomu v tom teplém počasí, třeba když se hodně práší, máme spocenou ruku, tak se nám na tu dlaň chytá prach santuky. To potom přenášíme na tu omotávku, která se zanese, ušpiní a potom už neplní tu funkci a bude nám klouzat v ruce. A to je během 2-3 hodin. A potom, co s tím, pak se musí vyměnit ta základní omotávka. Takže i pro ty rekreační hráči, kteří hrají opravdu málo, tak ta horní omotávka je drobností, která ale plní svůj účel a má rozhodně smysl. Když jsem rozdělal tady tu rekreační úroveň, tak výpletu platí to, že když s nima nehrajou, tak ztrácejí vlastnosti u omotavek? No, taky asi samozřejmě můžou ztrácet právě tím, když třeba ji necháme na sluníčku, anebo fakt s ní jako dlouho nehrajeme a je třeba v obalu, ještě byla třeba mokrá a je v tom obalu, tak jako asi nebude úplně lahodná potom, takže může ztrácet svoje vlastnosti. A ještě tady máme různá balení těch omotávek. Ty tady máš nějaký obrovský klubko, já tady mám jednu omotávku, pak tady jsou takový klasický balení po třech. Kdybys doporučil, komu si koupit jakou variantu? Samozřejmě doporučuju, pokud víme, jaká omotávka nám sedí a hrajeme častěji, tak rozhodně koupit nějaký větší balení. Standardem jsou vlastně omotávky po třech, ale pokud fakt víme, co chceme, jakou omotávku používáme a která nám prostě sedí, tak můžeme jít do nějakého většího balení, jako je toto od Headu, kde těch omotávek je 30. Svojí balení třeba od Technifiedu, kde jich je 50 a možná ještě víc. Takže rozhodně tam se to minimálně jako finančně rozhodně vyplatí. Pokud nevíme, jak chceme zkoušet, tak můžeme využít tady ty menší balení po třech, nebo třeba v klubech nebo v areálech tenisových, tak většinou bývá možnost si koupit jednu samostatnou omotávku. To je spíš v případě, kdy potřebujeme urgentně vyměnit tu omotávku během hry nebo prostě když hrajeme a nemáme svou vlastní, tak potom koupit tu jednu, ale většinou to bývá dražší, než koupíme nějaký větší balení. Ještě když vidím tady to velké balení, tak tady nahoře jsou takové pásky. K čemu to je dobrý? To je vlastně páska, kterou, když tu omotávku namotáš na raketu, tak nahoře ji zalepíš právě tady tou páskou, aby si to neodlopovalo z té rakety. Takže nevyhazovat. Nedoporučuju. Ještě když jsem viděl to klubko, tak mě napadlo, dětská raketa je kratší. Co udělat s tou omotávkou, která mi zbyde? Výborná otázka a to se netýká jenom dětských raket. Málo kdy ta omotávka vyjde přesně na konec té omotávky rakety. Takže já vždycky mám sebou nůžky a namotám to tak, aby to bylo o maličko delší a právě ten konec zastřihnu a ten potom přilepím tou páskou. To stejné se týká potom těch dětských raket, které jsou opravdu kratší. Takže opět namotat, kolik potřebujeme a potom ten zbytek ustřihnout tak, aby šel zalepit. Abych dnešní video o omotávkách nějak shrnul, tak rozhodně doporučuji používat horní omotávku a měnit ji opravdu často, protože to ovlivňuje pocit ze hry. A čím novější omotávka, tak tím lepší pocit ze hry budeme mít. A to většina z nás nejspíš chce. Kdybych měl doporučit nějaké omotávky, tak dost často využívám od Babolatu právě tu základní nejtenčí omotávku, když chci zmenšit alespoň trošku grip rakety. A dlouhodobě, už řadu let, pro sebe používám horní omotávku Technifiber Pro Players, která má tloušťku 0,5 mm. Je to omotávka, která je tak napůl, není moc silná ani moc tenká, výborně odvádí pot a jsem s ní opravdu spokojený. Už ji používám asi 5 let a nedám na ní dopustit. Ale na druhou stranu, těch výborných omotávek od každé značky je spousta a každý hráč si vybere tu svou oblíbenou. A potom je tady jedna designovka, kterou nemůžu nezmínit. Zajímá nejspíš mladší ročníky, ale možná i nějaký starší senilní, kdo ví. Ale je to prostě zajímavý designový kousek, takže můžete taky vyzkoušet. Takže to byly horní omotávky. Tenistky, tenisté a tenisčata, toto bylo video o výběru tenisových omotávek. Pokud vás zajímá, jak si takovou tenisovou omotávku vyměnit, tak video najdete tady. Tady najdete další tenisová videa. Nezapomeňte nám napsat dolů do komentářů jakýkoliv dotaz.
Sdílejte, lajkujte, odebírejte náš kanál a sportu zdar!